na 13, cvičení 5, přečteme si zadání, vypočítejte a budeme počítat písemné dělení. Tak jeden příklad já a ostatní vy. 4815 děleno 6. Zaškrtávám čtyřku, porovnávám s dělitelem, je menší, takže nemohu. Tak přidávám další řád, 48 děleno 6. No a to je přímo násobek, takže 8.

Chybí do 15 a to je zbytek. Tak další příklad vypočítejte vy, na chvíli si přerušte video. Tak já tady ještě takhle dopíšu ten zbytek, abychom to měli kompletní. Dívám se na řešení 802, zbytek 3. No a vám vyšel. Výsledek 3517 děleno 8 rovná se 439, zbytek 5. Tak, ještě další dva příklady na procvičení, abyste se v písemném dělení posunuli dál. A kontrola tak se podíváme na řešení. 4569 děleno 4 rovná se 1142 zbytek 1 a 2586 děleno 7 rovná se 369, zbytek 3. Tak a já vám ukážu ještě jeden příklad, u kterého vám napřed řeknu, že vám řešení neukážu, protože ten příklad si mezi sebou porovnáte, no a řeknete si, kdo z vás má správné řešení.